Teď se podíváme na zápas, který už přinesl první konečný výsledek 13. kola Tipsport Extraligy. Kladno začíná bodovat, zvedá se v tabulce. Karlovy Vary dnes pocítili právě tuhle novou vlnu kladenských úspěchů z posledních bodových zápasů. Přestože rytíři nevyhráli, dokázali získat alespoň bod za remízu v základní hrací době. A jak se zvedá Kladno, zvedají se také jeho zahraniční posily. A nejvýrazněji tenhle trend dokumentuje lotyšská posila Eduard Stralmax. V úvodních 7 kolech se trefil jen jednou. V posledních zápasech ale výkony Eduarda Stralmaxe stoupají s celým týmem a lotyšský forward dal v 5 duelech 5 branek a prosadil se i proti druhé nejlepší defenzivě v lize Karlovým Varům. Kladno v začátku přežilo několik velkých šancí soupeře. David Grieger se hned po návratu z trestné lavice zapojil do protiútoku a předložil puk Ondřeji Beránkovi, který mířil mezi betony Boua, ale kotouč do sítě neprošel. O chvíli později vybojoval Grieger puk ve vlastním pásmu a pelášil do útoku. Kotouč ještě předal Rachunkovi a ten místo odkryté branky trefil tyčku. Trochu překvapivě pak jako první skórovali hosté. Ve zmatku před bránou se rychle zorientoval Eduard Stralmax a na 2krát překonal Frodla. V říjnu se Stralmax prosadil už po 5. Energie začala stejně aktivně i druhou část a tentokrát už byla úspěšná. Ondřej Procházka předvedl domácím divákům pohlednou solo akci a pak poslal puk mezi betony brankáře Boua. 1-1. Procházka za chvíli mohl duel otočit při velkém tlaku Energie, ale pálil jen do tyčky. A tak přišel další překvapivý úder rytířů. Kusí se agresivně protlačil až před Frodla a necelou minutu před druhou sirénou Kladno znovu vedlo. Gól do šatny Západočechy spražil a ve třetí části si nedokázali většinu času vypracovat pořádnou šanci. Až v posledních sekundách se dostala Energie před Boua. Závar v brankovišti ale skončil jen písknutím rozhodčího. Kladno zvítězilo v Karlových Varech 2-1 a bodovalo v 6. utkání v řadě. Nejvíc Boua v kladenské brance zaměstnával Ondřej Beránek, 5 střel a ze všech útočníků nejvyšší čas ve hře přes 21 minut. Eduard Stralmax dnes 1+1 a celkem 5+2 z posledních 5 zápasů, tedy výborný příspěvek, ale tu rozhodující branku Denise Kuseho si určitě prohlédneme ještě jednou. Šel do toho opravdu hodně tvrdě. Dostal ten puk přiklepnutý ideálně zpátky, což je výhoda, když jedete do té obrany a výjíždíte do hráčů, kteří jdou proti vám. Tady to přistrčení bylo velmi důležité. On nabral rychlost a vlastně jak šel tak k bráně, tak ho stíhali úplně všichni a myslím, že vlastně nikdo mu nedokázal potom už zabránit, také proto to skončilo gólem. Tenhle souboj byl důležitý. Kangasniemi neskočil, neudělal nic navíc, myslel si, že mu ten puk jenom vyšťouchne, ale ten puk od jeho hokejky byl hodně daleko, vlastně mu nezabránil v tom, aby ještě si ten puk dal zpátky do forehandu a potom ho protlačil v tom tlaku. Úžasné od Kusého zakončení, protože šel přímo proti Frodlovi a zvládnul celou situaci. Byla to asi jenom otázka času, kdy si to sedne a podle toho, jak pracujeme na tréninku, tak si to snažíme přenést do zápasu, takže jedině dobře, že jsme dneska vyhráli za 3 body a zase nám to trošičku pomůže do dalších zápasů. Bohužel, no, někdy se to stane, takovýhle zápas. Chtěli jsme potvrdit ten zápas, co jsme vyhráli na Spartě, potvrdit ty body tady doma a to se nepodařilo, bušili jsme do nich, bohužel jsme si nepomohli těma gólama.